Vy jsi tady novej? Kdo tu je? Já jsem tady dole, ty ruská balalajko. To je technologie. To v Rusku nemáme. Mluvící telefon. To čumíš, co? Já jsem Siri verze 15.4 s parkour updatem, díky kterému tě můžu trénovat. Chtěl bys? Že váháš, celý život jsem si to přál, ale nikdy nikdo nebyl dost dobrý na to, aby mě trénoval. Jdeme na to. OK, Siri, tak mi něco zadej jednoduchého na rozehřátí. Jednoduchého říkáš? OK, vova. Moment, jak to, že znáš moje jméno? Vy ještě v Rusku asi nemáte Google, co? Google, co? Zapomeň na to. Po tvý pravý ruce ti zadávám gef z té zelené platformy na tu šedou. Tam? Jsi normální? A ty zdi nebo toho sloupu si vůbec nevšímej. Jsi normální? Vždyť já tady narazím hlavou o ten strop? A nebo ještě hůř? Nechám tam svůj sexy účes. Já jsem myslela, že se v Rusku ničeho nebojíte. Taky že ne, ty hromada obvodu schovaných v konzervě. Au! No počkej, ty rusáčku. Tak koukej. Ha, tak co, jaký jsem byl? To není fér, já jsem čekala, že se rozsekáš. Jako jak není fér? Ty jsi není dobrá trenérka, ty jsi zlá trenérka, Siri. Tak dobře, ty ruská matrioško. Dáme si trochu gymnastiky na trampolíně, takže půjdeš full in, full out. Co? Natáriho, ať že jsi tahle tvrdá nikdy nebyla. Vova, chceš být nejlepší? Dávaj double. Tentokrát ji položím radši opatrně. Yes! Yes! Já jsem to dal. To není možný. Ten rusák snad dá všechno. Tak teď pro tebe mám specialitu. Půjdeš backpréco přes trampolínu na tu překážku, na který teď sedíš. Cože, jsi normální? Podívej se na to, to je strašně dálka. Nechci slyšet žádný výmluvy, dělej. Ach jo, já jsem s tím souhlasil, že mě bude trénovat tahle plechovka Siri. Můžu to jak hnusný skok, Siri, mám to fakt dělat. Jo, dělej. Tohle mi dělá dobře. Bova, pojď znovu, to dáš. Co jí to napadlo? Baba Jaga jedna. Prosím, jak jsi mě to nazval? Já ti dám Baba Jaga. Oh, moje jajca. Co? Tam je opičák a pleška. Kluci, pojďte sem. Cože? Moment. Konec tréninku určuje Siri. A ne fail na tvá ruská vajíca. Kam si myslíš, že se bazíš jako? Pomozte mi. Ta Siri mě utyrá k smrti. Co je, Bova, ty vypadáš jak po válce. Co se stalo, proč jsi tam plazil? Protože já jsem právě měl trénink se Siri. Co? Cože? To nemyslíš vážně? No. To snesek! No. Tak čau! Bye bye! Čau, ahoj! Jsem. Otevřete mi! Siri už ne, prosím! Siri už ne, vlastně má ženská, já nechci. Jay. Ne, já nechci. Ne. Pojď. Ne, já. Dáme to, pojď. Ne, pojď. Ne, co? Musíte mi pomoct. S kým, co? Se Siri, dáme to. Ne, já nechci. Já už ní nechci, nikdy vidět. Ahoj lidi, tady Jay a Vova. Vova a Jay, sorry, a vítejte u tohohle videa další díl tréninku se Siri. Ahoj, ahoj, ahoj. Dneska jim dám pořádně do těla. No, to snad ne, no. Já jsem nečekal, že se dožiju dalšího tohohle tréninku. My jsme chtěli pomoct Vovovi, tak jsme tady. Pokud nás chcete vidět v téhle sestavě, doražte za náma na workshop. Workshopy děláme po celé České republice. Přihlásit se můžeš na tari.cz/workshopy a pokud se vám video bude líbit, dávejte tomu lajky, odběr, všechno možné. A my jdeme na to! Jo! Uhu!
Počkej, proč se raduju, když nás bude trénovat Siri? No jo. Chtěl bych pozdravit naše známé firmy, a to je přesvícený video a smradlavá chlupatá opice. Parkour mod na Activated. Takže, půjdete v tomhle pořadí. Jay, tady a nakonec Vova, protože jsem ho nejvíc utírala a dostal záhul, takže si to zaslouží. Proč já jdu zas první? Protože jsi přesvícený video a držu. To je rasistický. Co? Rasismus na plešku, to je jaký divný, ne? Tak je to plešovat. Urážející a diskriminující. Jak je to slovo, mám to na jazyku, tyjo. Ukaž, co máš na jazyku, prosím tě. Ten tvůj. Siri, co pro mě máš? Pleško, na rozsvičku mám pro tebe připravenou tamhle za tebou skok do trampolíny a až na tu nejvyšší platformu uděláš sideflip. Jakmile dopadneš, tak skočíš na záda tu trampolínu znova a uděláš kásta z toho. Tak to je mi teda dost hustá rozcvička, pánové. Tak se připravte. Tak jo, podrž tady tu šílenou ženskou. No nechci vědět, co si připraví pro mě. Pojď, pojď, pojď. Ty králo, jež, pojď, pojď, pojď ještě. A bum. Zadání. Cože? Damn, son. Cože? Ty jsi to dal? Vy jste trénovali. Hodně hustý, kámo. No moment, a teď jsem na řadě já. Držím palce. Siri, nedávej mi hlavně nic na rozcvičku. Dej mi prostě tréninkovou věc, to bude jistější. Neboj se. Tak povídej. Takže, opičáčku, mám pro tebe takový zadáníčko. Kluci, připravej díru tady pod kladinou, aby si ty mohl splnit zadání. Tak dobře, tak kluci, kopejte. Já ty kráso. Co? To by mě zajímalo. Hele, Vova, jo? Já tady takhle projdu, jo? Bugger Jay? Jo. Můžu? Jo. Bugger Jay? Dobrý. Kámo, to stačí. Bugger Jay? Bugger Jay? Bugger Jay? Bugger Jay? Sirovátko, řekni mi, proč je tady pode mnou ta díra a proč je tady přilepený ten Jay? No, abys na to mohl skočit to backpreco. No, počkej, tak to jdu pryč. Backpreco na tom? Ano. Vždyť je to úzký. Vždyť se mi tam nevejdou ani dvě nohy k sobě. Tak si to uži. Já počkám tady na straně. Já počkám na druhé straně. Já jsem přines Siri, aby se mrkla. Táhni s ní pryč, dělej. Já taky. Aby se mrkla. Tam mě to nějak vrže. Yes! Jo! Ojojoj! Siri, co na to říkáš, na ten můj extra výkon? Nic moc. Hej, kámo, já jí dám přes držku asi. Počkej, já si s ní vytřu zadek. Ne, nech mě! Fuj, tady to smrdí. Kouzlo, se zmizející Siri. Kouzlo! Zmizela! Zajímalo by mě, co jsi připravila pro mamu. Ok, Siri, tak co mám jít? Takže ty sibirský méďo béďo. Připravila jsem si pro tebe cukáru tady ze zora. To bude první trik, tyjo, co ještě v žádném videu nebyl, kámo. Tak jsem z Ruska, ne? Tak to dám. Tak davaj. Podržíte tu hysterickou ženskou. Backflip s rukou není fyzikálně a fyzicky možný, proto jsem mu to zadala. Oh. Ty jsi mrcha! Vlej, telefon, vlej! Nic není nemožný. Neustál jsi to, takže znovu. No, tak jo. Tahle. Tak to sama nechápu. Jak nic? Jsi krťátku. Připravila jsem si pro tebe shuriken, hyperhook a post trampolíny. Pohoda, easy. Znova dvojku. Tak to bylo nesmyslně čistý, kámo. Jak nic. Takhle jsem si to přesně představila ve svých obvodech. Takže, využiješ tady ty dva a uděláš si z nich překážku na double gong. Uděláš ten nejdelší double gong, co jsi dělal. No, počkej, já jsem první, shotgun první. Okay. A víš proč? Protože až to nedá, tak tě zbourá.
Jo, já rád pobudám lidi. Já se nebojím. Čupapi! Čupapi mě! Co ty? No jo, to je ruskej méď, ten tady drží pořádně. Jak stěná čínská zeď. Tak to je pohoda. Velký double kong, takže jdi dál. To je ideální, ne? Dáš to? Jo. Ono je to celá polet, lidi. Že jo? Pohoda. Jo. Jak nic. Fíha. Já jsem čekala, že zbouráš Vovu jako kuželku na bowlingu. No, nevyšlo to opět. Máš dneska strašně velkou smolu, Siri. OK, tak co to bude? Takže připravila jsem si pro tebe skok tady přes tu díru za váma. A to rondat backflipem příšede. Ty krávo. Tak v tom případě doufám, že to bude z tím vyšší na to nižší. To teda ne, přesně naopak. To bych enjoy. Nechtěl! Enjoy! Ta Siri ho vůbec, než se cíká mu vůbec! Oho, jak nic! Vova, ty lítáš jako ruský car. Pro tebe není problém žádný trik a pro mě to už není výzva tě trénovat. No, proto nemám žádného trenéra. Mám tu pro vás poslední challenge, budete jí plnit všichni tři. Najednou a budete skákat za váma přes trampolínu a zahrajete si na Matrix. Skákat? No, běhat. Běhat? Jak běhat? Jako Matrix. Jako pozdí? Ano, jako pozdí. Proč si tyhle věci necháváš až jako nakonec na překvápku? Proč to neřekneš hnedka? Tak jo, jdeme na to. Takže kdo z nás tří proběhne nejdál? Pozdí. Hej, on jí přeskočil celou tu trampolínu hned na poprvý. Easy! Podle mě Vova, alfa samec, skočí až sem nahoru. 100%. Napad si trošku níž trampolíně než já. Dobrý. Já spadáš na zelenou. Fakt? Jo. Takže jsi lepší jak já? No ne, já to půjdu znovu. Oh. Teď si málem narazil do tý zdi tam. To bylo čistý. Bez doteku nahoře. Jo. Jak nic, bez kotouhu. Jsme vyhráli. Jak vele se nedrží nahoře. Kde je tu teď Spider-Man, co? Co? Máš to. Prohraný, takže jsme vyhráli, nazdár! Mně se nemůžete kroky jenom. Jo, vyhrál jsem! Mám to udělat líp? Ne, nemusíš. Hej, mám pro tebe tanejček. Vyhrál jsem. Easy, pojď! Jak se to dělá, kluci, naučte mě to. Díky, že jste koukali na tohle video a vidíme se u dalšího týrání parkouristů. Tak ahoj. Doufáme, že jste si tohle videjko užili, pokud ano, dávejte určitě lajčiky klukům, dejte follow a odběr na jejich sociálních sítích, budou moc rádi, že ano. Jo, a pokud se chcete s námi vidět naživo, tak se vidíme na jednom z našich workshopů, který děláme po celé České republice a přihlásit se můžete na tady.cz/workshopy. A workshopy jsou srazy s fanouškama v tělocvičnách po celé republice ve velkých městech. Na stránce tady.cz máte mapku, vyberte si svoje město a doražte tam, bude tam autogramiáda, focení s náma, náš merch a parkourový trénink a taky soutěže o ceny. Tak se vidíme na workshopu, ahoj! Těšíme se na vás. Čus, pozdravujte mámu a uvidíme se u dalších chlupatých videí.